Máme krátce po podpisu smlouvy mezi generálním partnerem našeho hokejového klubu a ČSOB pojišťovnou. Co vám toto partnerství ČSOB pojišťovně přináší? Tak nám to určitě přináší to, že jsme stejně jako většina fanoušků, i my fanoušci pardubického hokeje. Já bych řekl nejenom pardubického, ale řekl bych kvalitního hokeje. Takže prostě logická volba byla Pardubice. Takže já věřím, že nám to přineslo a bude přinášet hodně sportovních, pěkných sportovních zážitků, kterým doufám, že přispějeme. Pan Leven už zmínil na tom slavnostním aktu, že ČSOB pojišťovna je už 20 let partnerem pardubického klubu. To nebývá úplně obvyklé, že vlastně jedna společnost podporuje jednu sportovní organizaci tak dlouhou dobu. Víte co, mně se to těžce hodnotí. Já bych řekl pravdu, tak já jsem původem Kometák, takže to je hrozně těžké jako teď na tohle zareagovat. Já jsem v Pardubicích 8 let. Cítím se už teď, kolegové na Moravě prominou, ale prostě jako podporovatel pardubického hokeje. Ale 20 let je určitě zcela výjimečný počin a doufám, že další 20, pokud to bude všechno dobře, tak nás nemine. Zeptám se trochu osobně, neměl jste problémy ve finále 2012? Tak lehce. Vzhledem k tomu, že vlastně jsem měl pozvanou i přátelé a rodinu z Moravy, tak to bylo celkem náročný. Poslední věc, zeptám se, jak se těšíte na novou sezonu, která už pomalounku klepe na dveře i s generálním partnerem ČSOB pojišťovnou v zádech. Tak víte co, já nevynechám žádný zápas, snažím se jezdit sem tam, když mě to čas dovolí i ven. Samozřejmě jsem nemohl nezavnímat to, že odešli někteří mi oblíbení obránci, jako třeba Dialoga, kterého jsem hrozně svým projevem obdivoval a líbil se mi. Uvidíme, co teď bude s Lvem Praha, takže doufám, že i tam možná zůstane nějaká možnost pro to, aby se pan Dialoga vrátil, ale nicméně se dívám to, že prostě řada dobrých hráčů a patriotů pardubických přišlo, takže já se dívám velice optimisticky a my v ČSOB pojišťovně jednoznačně očekáváme kvalitní výkony, protože to by určitě hodně pomohlo k tomu, aby jsme v tom měli to obnovování té spolupráce jednodušší.